Má 300 kg plus minus, o pár kilo podle toho, jak se jim povede vyrobit. Jak se jim povede vyrobit? Vždycky je tam nějaká diference, ale tak o 295 do 305. Ono i typuje Ačko, ACčko. Dáme jako zatáčku, třeba takhle nad letištěm. To ani nemusíme. Ne? Ne. No, můžeme zpátky. Tak já tady šlu teďka klidně let, jo? Jasný. Z téhle výšky toho moc nejde. Na kolín. Kolik stojí takhle papíry, jako kdybych si chtěl udělat pilotní průkaz? No, tady u Aeroklubů to může být na takových, já nevím, 30. No, to taky hodně záleží na tom, jak člověk často lítá. Jo, jasně, no. Jak motor je. Ale je to rozpočítaný třeba na 2 roky. Jo. Že 2 roky to trvá, jako než si to udělám, jo? No, když někdo lítá často, A je dobrý, takže... tak jako za sezónu to má. V letecké škole spíš toho, spíš do toho dotlačej. A v Aeroklubu tak... Jeden rok je spíš výjimka. On tady lítá ten Zdeněk Šetek, že jo? No. Ale právě dělá u nás tom na prodejně, ve Bary. No. Vidíte něco vůbec zezadu? Já jsem zvyklý. Jo. Já to mám zezadu odlítaný víc než dopředu. Pěkný. Pěkný, ale krátký. Tak je to asi co jiného než ta vysoká akrobačka. No, tak ale toho jsem měl opravdu pak plný zuby, hejte. My to neděláme ani kvůli té akrobačce, my to děláme hlavně kvůli termice, kvůli tomu, jak to polítá. Super, No určitě. tak jo, díky moc. Jo, nejleč.
Jsi tady tam měl posledního.